Dobrý den. Já každý den pořád uklízím, vytírám, že jo, tak dále. To kam se vohnu, kam se, tak pořád do něčeho narážím, jako jo, no fakt rovný. Tohle jsou pouhé 2 měsíce staré záběry Jiřího Kájínka, pořízené v karvinské věznici kvůli propagaci stejnojmenného filmu. Kájínek je na nich starší a tělnatější než na těch prvních, dnes už 10 let starý, kdy jsme se s kolegou Jankem Kroupou začali jeho případem zabývat. Kde má zbraně? Tady je pistole. Kde má další zbraně? Ještě jednou na kameru řekněte jméno. Jiří Kájínek. Zvláštní charisma nestratil a jeho příběh fascinuje diváky stále. Proč se stal zrovna on nejslavnějším českým vězněm? Celebritou mezi vrahy, dá-li se to tak nazvat. A je to vůbec dobře? Zdá se, že v jeho životě se sešlo dohromady několik věcí, které se v životě jiných pravomocně odsouzených vrahů nesešly. Pan Kájínek, že byl normální kluk, slušný, byl tady si hrál s dětma, když byl mladý, nebylo nic o něm. Nic výjimečného, že by se snad stalo. No, aby se nějaký hrval nebo byl nějaký základ. Lumpárny běžný, jako jsou no, jako u každé děti. Tady mu postavíme sochu. Jo, si pište, jen co se ženeme 1000 podpisů, tak tady bude mít sochu. Tyhle názory jsme pozbírali v Třemošnici, kde Jiří Kájínek prožil dětství a mládí. Už ta stručná tříšť naznačovala, že Kájínek není zdaleka tak jednoznačná postava, jak ji líčí rejstřík trestů. Žádný darebák, co už od dětství zraje pro šibenici, ale chytrý, kamarádský, obětavý kluk z harmonické rodiny. Nejlépe ho ostatně zná jediný nejbližší příbuzný, který mu ještě zbyl, jeho sestra. Když byl hodně malej, začal chodit do školy, tak chodíval domů s brekem, že ho kluci zmlátili. Tak tatínek ho naučil se bránit. Asi tam v té době začal Jiřík sportovat, protože potom chodili maminky si stěžovat, že Jiřík zmlátil jejich synáčky, kteří byli starší mnohem než on. Čemu on vyhrával? Možná tou silou jeho, že vlastně on byl už jako od přírody tak tu svalovou hmotu měl jako větší než my ostatní. My jsme vyrůstali v pravdě. Tatínek nám kládal, že pravda je strašně důležitá, i když já už si to teď tolik nemyslím, ale strašně dlouho jsem tomu věřila. Myslím si, že brácha je spravedlivý. Učení mu šlo, no a on to, nebo no, zneužil, to se nedá říct, no. Vydělával na tom, on se zkrátka nemusel učit, no ale v tom učení byl dobrý. Jirkovi stačilo, aby dával za těch 45 minut, co trvá školní hodina, 5 minut pozor a měl jedničku. Když nedával těch 5 minut pozor, tak měl 5. Samozřejmě, že to nevěděl vůbec nic. Až do 15 let odporuje jeho život všem tradičním poučkám o začarovaném kruhu. Z asociálního prostředí vyšel a sociálem se stal. I na zemědělském učilišti ještě patří k nejlepším. Z osobního posudku učení Jiřího Kájínka. Ve škole patří mezi chytré a nadané učně schopné logické úvahy. Nesoustavnou přípravou do školy se však spokojuje pouze s průměrným hodnocením a zůstává pod svými možnostmi. Byl pozorný, slušný, nevyrušoval. Je členem Svazu Československo-sovětského přátelství. Kde tedy došlo k tomu klíčovému zlomu, kdy mladík, který miluje Deep Purple, nepije, nekouří a může z něj být klidně soudce nebo policista, vkročí na šikmou plochu a sklouzne po ní, až zamříže. Nevím, proč ho napadlo jít vykrádat chatu, nebo nevím, to opravdu nevím. Hrával jsem hodně karty jeden čas. Pak jsem se dostával samozřejmě k hazardu postupem doby, že jo. A když jsem se dostával k hazardu, tak jsem se dostával k lidem, kteří mluvili jako o planžetách třeba. Tak mi to nedalo, tak jsem šel a nakoupil jsem všechny možný zámky, které byly u rota.
No a rozřezal jsem je a začal jsem hledat, jako, jak by to vlastně šlo, že jo. Víte, mě nikdy nikdo neukázal, jak funguje planžeta, jak se to dělá a proč se to dělá. Já jsem si to jako všechno vymyslel sám. Když jsem to se začal učit, tak z 10 jsem neotevřel žádnej. Po nějaký době jsem z 10 otevřel 1, až jsem se dostal k tomu, že jsem z 10 otevřel 9. Zřejmě někde tady došlo k přesmyčce v myšlení sotva 20letého mladíka. Na jedné straně vyhlídka, že do smrti bude makat za pár tisícovek jako opravář traktorů, na druhé straně velké peníze, vydělané za pár minut strachu a šikovnosti, kterou bezesporu oplýval. Oni na tom vlastně vydělali, protože já, když jsem je okradl, třeba otevřel jsem třeba 3 zámky, tak jsem ten třetí poškodil tak, aby pojišťovna musela platit ty peníze. Zní to tak hezky, jako kdyby okrást jiného bylo nakonec užitečné. Kajínek prostě umí být přesvědčivý, i v takzvaných dobrých předsevzetích. Já jsem neměl nikdy plán, že budu krást celý život. Já jsem měl plán, že budu krást do určitý doby jenom. A pak už jsem, jako bych přišel na úplně něco jiného. A to kradení bylo vlastně, to byl spíše opravdu můj takový koníček. Jako bylo to, že jsem dokázal dělat věci, které třeba některý jiný lidi nedokázali dělat. Mě jde o spravedlnost tady, v tom státě, aby tady byla spravedlnost, aby lidi mohli žít v klidu. Kajínek opravdu umí okouzlovat. Dokonce i své oběti. On nevylomil dveře, on vylomil zámek. No. Teďka už je schovaný, ale předtím on čněl ven. A on měl na to jednoduchý nástroj, kterým to lámal, že? Jo. A tím se dostal dovnitř. A pak začal šťourat po všech místnostech možných, ale podstatná věc byla, že ten trezorek, takový ten na peníze, ten větší, ten byl tady v této skříni, tady dole, jak je teďka ten vysávač. Jo. Slyšíte to nadšení? Lidé se dnes dokonce chlubí tím, že okradl Kajínek. Potom mě volali z Prahy, tam ho chytli, nějaká stará babka měla rozum. Viděla, že se někdo loupe k sousedům, tak zavolala policajtům a ty přijeli. On stačí rukama zvládnout. Dva mladí policajty, když už odcházel, a potom v tom spise soudním je, že za přispění obyvatelstva byl zadržen. Za tyhle vloupačky také dostane skutečně tvrdý trest, 7 let. Ale neodsedí si je. Takzvaná Havlova amnestie v roce 1990 mu umožní předčasný návrat na svobodu. Doba přeje podnikání, mohl by začít nový život. Už o pár měsíců později se ho ale policisté pokoušejí znovu zatknout pro podezření z vloupaček. Jiří Kajínek je ozbrojí a ujede jim s policejním autem. Později dopaden v Německu a vrácen českým soudům. Tý mu nadělí 11 let. Cítil to jako strašnou nespravedlnost, protože v okamžiku, kdy se tenhle ten čin posoudil jako loupež, tak se mu přičetla recidiva a byla na to ta hodní sazba těch 11 let, kterou on dostal. Kajínek, který v té době sedí ve věznici Bitýs, se snaží o revizi rozsudku. Hned první přerušení trestu využije k návštěvě tehdejšího ministra spravedlnosti. Vím, že tato návštěva nedopadla pro Jirku zcela dobře. Ministr samozřejmě slíbil, že udělá, co je v jeho silách, ale nevyjádřil se v tom smyslu, jak Jirka očekával, že by ta věc měla šanci na úspěch. Myslím si, že proto se potom Jirka nevrátil do výkonu trestu. V ten moment si myslím taky změnili Jirkův život, kdy se vlastně z něho stal svým způsobem psanec. Že? To je druhý faktor, který z něj později udělá nejslavnějšího českého vězně. Kajínkovi proslulé útěky. Na útěku, když jsem byl poprvé, tak vám řeknu vám třeba perličku, aby jsme se zasmáli. Jako, se mi stalo, že jsem měl za stěračema lístek za špatný parkování, tak jsem ho vzal a šel jsem na policii a tam prostě jsem přišel, tam seděli dva chlapíci a za nima ohromná nástěnka, tam takovýhle moje fotografie dvě, na tý nástěnce za nima. Já jsem se na ně díval a s nima jsem diskutoval o tom, kolik mám zaplatit. Pobyt na svobodě ale končí už v únoru 1994. Kajínka zatknou tady před domem, kde tenkrát bydlel. Přirvačce na něm visí 4 policisté a on křičí, radši mě zastřelte, já už do kriminálu nechci. Putuje postupně z věznice do věznice, ale všude utíká. V Českých Budějovicích se dokonce dostane až na venkovní parkoviště.
Ve Valdicích, zase na střechu, odkud je ke svobodě už jen kousek. Já jsem musel čekat, až začne pršet, až na tu střechu začne padat déšť, a pak jsem to prostě když mohl uříznout, protože jinak by to bylo slyšet. Že jo? Takže přišla ta bouřka, vylez jsem na tu střechu a uříznul jsem tu mříž, která tam byla. Tam byly takovýhle, opravdu takovýhle mříže. Chytili ho jen díky tomu, že dozorci šli střílet holuby a musel zůstat na střeše. Skutečně ho ale proslavil až útěk z Mírova, odkud od 17. století, kdy hrad začal plnit funkci věznice, nikdo neutekl. Část téhle postele použil jako kotlu při svém útěku. Připevnil ji na provizorní provaz smotaný z vlastců a prostěradla. Ten provaz po přepilování mříže vyhodil z okna a zaklesl za touto kotvou, zaklesl za ochoz. Pak jsem to tam zaháknul, že ho přivázal, a tam odtaď jsem jel z toho okna, jsem si na to zábradlí, skočil jsem na to cimbuří, a jak jsem skočil na ten osnatý drát, tak tam jsem zavěsil další hák vlastně s provazem a pustil jsem se dolů a zkoušel jsem musel skočit, že jo. V té době byl s Kajínkem na cele i další doživotně odsouzený vrah, Martin Vlasák. Kdyby se ten útěk vlastně udělal tak, jak byl naplánovaný, tak ten dozorce ani nepostřehl, že odsud věznice někdo utek. Ale tam šlo o to, že při spouštění té kotvy ta kotva se utrhla a spadla vlastně ke zdi. Takže se to muselo navazovat znova a ten útěk se vlastně konal až po 20 minutách. To znamená už ne v tom plánovaném termínu, kdy ten dozorce tam nebyl na té věži, byl vlastně skovaný. A přesto se to povedlo, takže kdyby se to povedlo tak, jak to bylo naplánovaný, tak tady ani nepostřeli, že jim někdo utek, jo. Když jsem jel po tom laně dolů, tak už padla první rána. A pak ten chlapík se ke mně, jako ten dozorce s tím samopalem, tak on běžel. To byla, podle mě chyba byla v tom, že on běžel, jo. Že prostě on jako, asi to špatně zvládl psychicky, nevím. Ale tam šlo o to, že on špatně zareagoval, že jo. Kdyby zůstal stát na místě a střílel z klidu, spoj, tak mě musel trefit, jako jo. Akrobacie a skutečnost, že nepoužil násilí, udělají z jeho mírovského útěku unikátní sportovní výkon a z Kájínka setřou kus cejchu krlečné bestie. Zbytek vezme za své o 40 dní později, kdy je Kájínek dopaden v bytě u Marie Černé, manželky jeho spoluvězně. Těch 40 dní pro mě bylo šíleným psychickým vypětím. Jo, spousta lidí si myslí, že jsem prožila krásný románek, bylo to prezentováno třeba i tak v těch médiích, jo, ale opak je v podstatě pravdou, protože pan Kajínek měl neustále u sebe prostě zbraň, kterou vůbec nedával z ruky. Já bych v životě nešel k paní Černý, že jo, to je nesmysl. Jo, já jsem měl přijít do Prahy a v té Praze měly být připravený neutrální bytový prostory, kde by nikdy nikoho nenapadlo, že tam může být Kajínek. A ty lidi, kteří to měli udělat, tak ty peníze opět pro nevěřili, rozumíte, protože nevěřili, že se to podaří, že jo. Románek vězně na útěku s manželkou orlického vraha byl dalším střípkem do romantického obrazu zločince gentlemana. Za chvíli ještě uvidíte, za jaké vraždy byl Kajínek odsouzen a proč je kolem nich tolik pochybností. Zrekapitulujme si, za co byl Kajínek na doživotí vlastně odsouzen. V květnu roku 1993 vydírá majitel plzeňského fitcentra Štefan Janda se svými bodyguardy, bratry Pokošovými, podnikatele Antonína Vlasáka. Vzhledem k tomu, že jsem u nich viděl zbraně a vzhledem k tomu teda, že jsem si v té době už zjistil, co to bylo za lidi, že byli několikrát soudně trestaný a včetně teda loupeží, což je jeden z nejtěžších trestných činů asi po vraždě v tomto státě. A, že to jsou lidi, kteří se v podstatě neštítí něčeho, tak jsem měl opravdu obrovský strach o rodinu. On vydíraný nebyl. Nebylo mu skřivený vlas na hlavě, nebylo mu řečeno špatný slovo. Když tam přijel tu májovku, tak mě sdělil, že drží druhého mýho syna a moji manželku, že drží někde v lese nějaký další cikání, že jí prostě znásilní, vykuchají, zabijou, podřežou a něco všechno, když teda ty peníze nevydám. Antonín Vlasák ale nebyl zase takové neviňátko a proti vyděračům nebyl úplně osamocen. Neoficiálně pro něj pracovali dva policisté ze zásahové jednotky, Jan Mikeš a zástupce velitele zásahovky Jaroslav Krojcer. Tak jsem říkal, dobře, tak já udělám takový opatření, nemusíte mít strach, probral jsem s ním, jestli bude s námi spolupracovat, že ho vybavíme neprůstřelnou vestou a že se udělá ten zákrok tak, jak má být podle zákona a že prostě může být bez obav. Zásah, který mělo být zatčení Jandy a Pokušů přímo u Vlasáka při vydírání, byl naplánován na pátek.
Jenže i Janda měl své mocné zastánce. Vy jste byl kamarád s Jandou, je to já pravda? Já jsem byl kamarád s Jandou jako každý jiný, každých, já nevím, 15 lidí od policie, kteří tam chodili do posilovny. Jo. Takže na vrcholné schůzce plzeňských policejních špiček padlo rozhodnutí odložit akci až na pondělí. U soudu padlo, že vlastně celý ten případ začal tím, že Janda s bratrama Pokošovýma měli být zadrženi už v pátek. A že vy jste to na nějaké poradě měl zarazit s tím, že pátek je Malá sobota a policie nedělá. Já kategoricky odmítám to, že bych něco takového řekl. A v podstatě mý bývalý podřízený víceméně to brali jako dobrý vtip, protože věděli, že jsem nebral ohled na soboty a neděle, a když to práce vyžadovala, tak jsme zkrátka v té práci byli. Ať už Ladislav Kadeřábek tvrdí, že to tehdy řekl nebo ne, před soudem to padlo a v rozsudku to stojí. Faktem je, že zásah byl opravdu odložen. V neděli 30. května 1993 odjel Janda s bratry Pokošovými na záhadnou schůzku před věznicí na Borech. Tady čeká podle oficiální verze jeden střelec se dvěma pistolemi ráže 7,65 a zastřelil Jandu a staršího z bratrů Pokošových Juliána. Přežil mladší Vojtěch. Jednu jsem dostal do stehna, ano. Druhou jsem dostal do předloktí, třetí jsem dostal do lopatky, která šla přes tu lopatku až pod temeno, ano. Tady, a čtvrtou jsem do kyčle. Za tuto dvojnásobnou vraždu a pokus vraždy byl odsouzen na doživotí Jiří Kajínek. Kdyby bylo jisté, že ty vraždy spáchal, dnes by určitě tak populární nebyl. Jenže hned od začátku se začala oficiální verze drolit. Spojení mezi vydíraným Vlasákem a nájemným vrahem Kajínkem měl obstarat jistý Alexandr Hegedyš. Ten se s Kajínkem, který byl v té době na útěku, skutečně stýkal. U soudu přiznal, že mu předal 100 000 korun a také číslo na Vlasáka. To tuhle to se vymyslela policie, já jsem mu někdy těch 100 000 na to nedal, já jsem mu těch 100 000, nebo to bylo i víc peněz, já jsem mu je půjčil předtím, já jsem mu je půjčil na jeho obchodní činnost. A mezi mnou a Hegedyšem probíhaly různý věci kolem peněz, to bychom si mohli, když dneska pojďte s Hegedyšem, tak vám musí říct, že třeba, ba naopak, já jsem mu dal třeba 100 000, aby si mohl koupit auto. Já jsem nebyl ten, kdo neměl žádný peníze a potřeboval si vzít 100 000, aby měl na cestu do Plzně, jako, to bylo obráceně trošku. Alexandr Hegedyš, kterého jsme navštívili ve vězení Bitis, při vyšetřování sice potvrdil, že byl prostředníkem mezi zadavatelem Vlasákem a vykonavatelem Kajínkem. Později ale svou výpověď odvolal, protože údajně byla vynucena. Ty výpovědi, které jsem jako obžalovanou uháděl, byly poměrně dost tendenční. To znamená, já jsem na začátku přistoupil plzeňský policii na to, že budu hrát určitou hru. No a v podstatě jsem v té hře se trval, i když nebyla pravdivá. Den před Štědrým dnem mu přivedli do vězení manželku, řekli mu, budeš vypovídat tak a tak. Do té doby on byl od listopadu byl ve vězení, že jo, byl ve vazbě a říkal, že nic neví, že jo, Hegedyš říkal, že to je nesmysl všechno, že to je blbost. Oni mu den před tím Štědrým dnem přivedou manželku do vězení, ukážou mu a řeknou, když budeš vypovídat jak chcem, tak budeš mít návštěvu odpoledne. A Saša, to je takovej prostě, není to pevný člověk, jo? Tak když někdo je ve vězení a poliká prášky, že jo, tak si budeme povídat, je to jasný, o tom mluví samo za sebe. Stejně změnil později výpověď i druhý svědek, který měl Kajínka přivést na místo činu a pak ho odvést, Jaroslav Ďurči. Vezl jste Kajínka do Plzně, kde Kajínek potom měl vraždit? Ne, nevezl. U soudu ale byla použitá výpověď, kterou vy jste dělal před policisty. Kde bylo to, že jste ho tam dovezl a že jste viděl dokonce, že má zbraně a že jste ho potom ještě odvezl. Já myslím, že jsem v Plzni určitě nebyl. Ďurči se zpočátku opravdu ocitl v podezření jako možný spolupachatel, neli dokonce vrah. Kajínek od začátku popíral, že by v Plzni toho dne byl, natož s Ďurčím. Ale dodnes mu zazlívá, že později Ďurči na linku 158 nahlásil, kde se Kajínek skrývá a pomohl mu tak do vězení. Prý proto, že Kajínkovi zpronevěřil nějaké peníze a chtěl se ho zbavit. Ďurči není hloupý, ale je to zase podvodník. On má úchylku takovou, on se celý život vydává za lékaře. Jo. Při pozdějších pokusech o obnovu procesu se ukázalo, že pod silným tlakem byl i údajný objednavatel vraždy Vlasák. Odsouzený k menšímu trestu, protože si podle soudu neobjednal vraždu, ale pouze zastrašení. Konkrétně ten nátlak tam byl obrovský, bylo mi hlavně vyhrožováno neustále vazbou během všech těch výslechů a
Konkrétní návod, jak mají se nedostal nikdy, to jsem taky nikdy ani neřekl, jo. Taky až daleko to nešlo, ale byl to obrovský tlak, abych prostě na někoho ukázal. Klíčovým svědectvím ale zůstává výpověď také sice kriminálníka, ale korunního svědka. Vojtěch Pokoš trvá na svém. Střílel Kajínek. Nikdy bych to neřekl na člověka, který by to neudělal, kterým by jsem si nebyl stoprocentně jistý. Ale stoprocentní je, že to byl on. Jde o to, že první vyšetřovací tým, který byl ustanoven hned po těch vraždách, tak se s Pokošem na něčem domluvil. Pokošovi slíbili beztrestnost, Pokoš to říkal naprosto veřejně hromadě lidem. Vojtěch Pokoš byl v době, kdy běželo vyšetřování Jiřího Kajínka, obviněn z loupežného přepadení. Snažil se tak využít situace. Sám se usvědčuje, že s policisty celou dobu hrál hru. Já jsem v té době byl vlastně vyšetřovací vazbě. Orgány v trestním řízení prostě neměli zájem o to vyšetřovat moje obvinění. A furt chtěli vyšetřovat prostě to, co se stalo, co udělal Kajínek. Přišel jsem k soudu, Pokoš tam přiběh, tam zahrál divadlo, to nevím, jestli jste to slyšeli, tam strašný drsňák, že jo, on tam začal omdlívat, tak přerušili soud kvůli němu, odvedli ho, tam se čekalo, až se pan Pokoš zpamatuje, pan Pokoš přišel, podíval se na mě a ukázal, jako, že to, a to no, divadlo, jako herecká scéna, opravdu jak z filmu, jo. Já jsem na policisty tlačil tím, že prostě budu vypovídat tomu, ať se vyřeší můj případ. Já jsem byl ohrožený v té době 10 až 15 let. Mě obvinili z loupežního přepadení v třetím odstavci. Po neděli byl propuštěný z vazby ten Pokoš. Těch náhod je strašně moc, rozumíte? Pokoš jako jediný své klíčové svědectví neodvolal, ale při pozdějších pokusech o obnovu procesu je zároveň odmítl potvrdit. Prostě nevypovídal. Budete dneska svědčit? Dejte mi, nebude mluvit, dejte mi. A můžu se vás zeptat, je pravda, že po vás se nestřílel pan Kajínek, ale policista? Můžu se vás zeptat, slíbili vám policisté odpuštění nebo prominutí nebo zkrácení trestu, když budete svědčit proti Kajínkovi? Je to pravda? Dejte už pokoj, nebudem mluvit nikým. Já se jenom chci zeptat, tady jde docela o vážnou věc a to je do životí, že jo? Nikdo nic ptát nebude. A vy jste kdo? Vy jste matka nebo? Nikdo, já jsem nikdo. Aha. Tak vidíte, tak já se k tomu pokušeme vás. Můžu se vás jenom zeptat, vaše svědectví je velice důležité. Nebuďte otravní, jděte pryč. Můžu se vás jenom zeptat, tak jenom řeknete jednu věc. Na vás jako docela záleží dost věcí. Co si o tom dnes myslí Kajínek? Vojtěch Pokoš byl před soudem u obnovy řízení, kde byl dotázán soudcem na výpověď v této věci. Proč teda nepotvrdil svoji výpověď o tom, že já jsem pachatel? Proč odmítl vypovídat? On mohl vypovědět jenom z toho důvodu, podle paragrafu 100, který on odmítl výpověď, protože by mu hrozilo trestní stíhání za to, co by řekl. Takže kdyby potvrdil svoji výpověď, no tak mu nic nehrozilo. Takže kde je ta pravda? Kdo říká vlastně pravdu? Kdo mluví pravdu? Mimochodem, policie ani soud nikdy neprovedli na místě činu ani rekonstrukci, dokonce ani vyšetřovací pokus. To jsme udělali až my, s Kajínkovým tehdejším advokátem. Ta Mazda teda přijela ze zhora a najela sem. Pokud já, se vzpomínám, ano. Ale do těchto míst najela byla předkem hlavní silnice, to je pravda. A ten střelec údajně teda začal střílet do bočního okýnka nebo do čelního okýnka? Do bočního, do bočního. Čili tady seděl Janda, ano. Ten byl mrtvej, ano. Vedle něj seděl Julián Pokoš, Julián Pokoš, ten byl taky mrtvej. Ano. Ten zadní Pokoš, ten Vojtěch ten ano. Vyběh z auta a byl už v té době zasažený nebo nebyl, nevíte? Ty jeho zásahy byly ze zadu. No, on začal střílet a při prvním výstřelu, když zastřelil Jandu, tak jsem vyskočil prostě z auta. Z těch polí po pravý straně, ze zadních dveří jsem vyskočil. No a on prostě mě nějak zasáhl, obešel auto, zasáhl mě, no a pak do mě střílel, když už tam ležel. To znamená, že ten střelec musel obejít to auto? Podle těch svědků, po výstřelech na Jandu, to auto kousek popojelo. Čili můžete popojet kousíček? Ano. To zřejmě, jak se Janda pustil brzdu, že? Zřejmě. Ano. Střelec se popošel před auto. Přesunul se sem. A měl střílet na prchajícího Vojtěcha Pokoš. Existuje celá řada rozporů, které vyšetřovatelé nikdy uspokojivě nevysvětlili.
Například, jak mohl být Julián Pokoš zastřelen z pravé strany neprostřeleným a přitom zavřeným okénkem. Dokonce se objevila i teorie, že střelci byli dva. Berou-li vážně tyto pochybnosti i nejvyšší představitelé státu, není divu, že se Kajínek v očích veřejnosti stával čím dál tím víc mučedníkem. Jak si dokázat, promiňte mi, že to tak řeknu, obouruč, ze dvou různých stran a z jednoho místa současně usmrtit dva lidi a těžce postřelit třetího a ještě ty pistole mezi tím vyměnit zásobníky, protože počet střel byl takový, že nebylo možné. To je svým způsobem artistický výkon a myslím si, že se tím měl soud trochu více zabývat. Další nezodpovězenou a přitom klíčovou otázkou zůstalo, proč střelec nechal Vojtěcha Pokoše žít, přestože do něj střílel velmi zblízka. Podle těch znaleckých posudků lékařských, tak postřelený Vojtěch Pokoš měl na sobě střelné zranění, které byly z menší vzdálenosti než 20 cm. Nevím, jak by se ten střelec k němu dostal. Jeho zranění bylo v bederní krajině. Myslím si, že kdyby ten střelec chtěl zabít toho Pokoše, tak z bezprostřední blízkosti by asi střílel na hlavu. Proč teda, pokud přijmeme vaši verzi, že střílel Kajínek, proč Jiří Kajínek dokázal střelit Štefana Jandu třikrát do hlavy, vašeho bratra do hlavy, za velice podivných okolností, kdy byl střelený do hlavy z pravé strany, zavřený auto a tak dál, přes zavřený okno, to bychom mohli se rozebírat dlouho a sáhodlouze. A proč vás teda střelí čtyřikrát a místo, aby vás střelil do hlavy, tak vás střelí do zadku, že jo? Z nějaký 20 cm vzdálenosti. Spíš to teda všechno zapadá do toho, že Vojtěch Pokoš byl schválně postřelený proto, aby mohl být použitelný. Že celý čin proběhl jinak, než jak byl vyšetřen a odsouzen, nám potvrdil i svědek, který se nám ohlásil v roce 2003. Střelbu sledoval z místa, odkud byste to nejmín čekali. Z nedaleké věznice na Borech, kde v té době seděl. No já jsem byl tady v Plzni na vazbě. Byl jsem na volný vazbě, přímo to křídlo tady naproti. To jak jde takhle k nám, jo? To jak jde k nám. Ten žlutý barák. A který okno? Úplně vrchní okno na pravý straně. Já jsem se sprchoval, kluci tam kouřili, co tam byli jako na vazbě, tak asi pět lidí tam bylo. Kouřili a ten jeden, co jako jsem se s ním znal, že jsme se bavili pořád, pili jsme čaj, slyšel jsem, jak někdo střílí. Slyšel jsem asi pět výstřelů, jenomže tady se stávalo na vazbě, že tady třeba stříleli po dvoře holuby. A jsem říkal, co zase střílej holuby? On říká, ne, pojď sem rychle, tady nějaký blázen střílí u silnice na louce do auta. Tak jsem vyběhl z té sprchy a viděl jsem už jenom tady v těchto místech, jak ještě asi zhruba pět metrů dojíždí auto. Bylo to bílý auto. Bílý auto. Bílý auto. Dojíždělo sem, zastavilo. No a viděl jsem chlapa, který ještě asi třikrát nebo čtyřikrát do toho auta střelil. Jo. Jo. Jak vystřelil naposledy, rozhlídl se na jednu, na druhou stranu, tamhle přešel rychle silnici. Čili on přešel no, tady to, dolů. Jo, tady se běhl dolů. Takže nešel takhle tady tudy. Jako. Ne, přes tu silnici rychle přešel. Zhruba v těchto místech vylezl na silnici. Čili takhle jenom kousek. Sem, no. No ono, odtamtud. Když se podíváte takhle na ty zatáčky, tak je to zhruba 100-150 metrů. Vylezte si na silnici. Přijela sanitka a policisté. A když tady stáli ty lidi, tak ten člověk, který střílel do toho auta, utíkal dolů, tak přišel tady po silnici zpátky, tady stálo asi 30 lidí zvědavců, koukali. Postavil se mezi ně a koukal. A ten kamarád, ten Milan, mi říká, podívej se, jak je drzej, on ještě přijde zpátky, stoupne si mezi lidi a dívá se na lidi, který tam zabil. Který tam rozstřílil. Ověřili jsme si, že svědek opravdu na Borech v té době seděl a pokusem jsme i zjistili, že na místo činu mohl vidět. Co to znamená? Popření oficiální soudní verze, podle níž Kajínek bezprostředně po činu jinou cestou doběhl k Djurčimu, který ho odvezl. Potvrzují to i dva policisté, kteří na místo činu tehdy dorazili mezi prvními. Psovod s dalším policistou šli tou cestičkou dolů a po chvíli se vrátili normálně po silnici z těch serpentín zpátky. Myslím, že Psovod šel přes silnici. Čili takhle, nešel takhle, ale šel takhle, jo? Šel takhle, no. Že šel pachatel přes silnici, je určitý. Podle rozsudku měl Jiří Kajínek utíkat z místa činu boční cestičkou dolů z kopce. Následek z věznice viděl muže, který utíkal přes hlavní silnici, po cestě, na silnici a zpátky na místo činu.
Tady ale něco nehraje. Pokud byl Jiří Kajínek na místě, nemohl utíkat zároveň dvěma cestami. A také vracel by se opravdu na místo činu, kde už se to hemžilo policisty a svědky, kteří ho mohli identifikovat? Nebyl tento muž náhodou také policista? Dalším důvodem, proč se Kajínek stal tak populárním, je obecný pocit, že policie nestojí za nic a navíc ještě spolupracuje se zločinci. Kajínek se stal zmotněním tohoto pocitu. Jednak jako ten, který policii několikrát zesměšnil svými útěky a nakonec jako oběť, na kterou podle veřejnosti policie svedla zločiny, které sama spáchala. Bezprostředně po činu samo policejní prezidium podezřívalo plzeňské policisty, že jsou v případu zapleteni. Tam tehdy bylo jednoznačný názor a závěry, že to museli udělat policajti, že tam došlo prostě k nějakým střetu policajtů z těch dvou skupin proti sobě. Už jsme si řekli, že na straně vydíraného Vlasáka stáli policisté ze zásahovky Mikeš a Kreutzer, zatímco za vydíračem Jandou hlavně major z kriminálky Jaroslav Kronďák. Ten mu měl nejen vyzradit chystaný páteční zátah, ale zároveň ho varovat, ať na osudnou schůzku jede i z pokoši neozbrojen. Říká se, že to věděl od policajta a podobně, ale měl to vědět od vás, že? No, měl to i údajně vědět ode mě, ale já jsem v té době nebyl zaměstnání, že? Takže jsem ani o tom zásahu nevěděl, ani žádné podrobnosti. Takže vy jste Jandovi neřekl, pozor, ne. Pozor, chtěj vás. Ne, to určitě ne. Pokud bych to Jandovi řekl, tak bych ho musel nechat snad i zlikvidovat, ne? Nebo co? Tyto svý kamarády Jandu a pokoše vlastně odzbrojil tím, že jim řekl, že mají být začleněn pro nedovolené odzbrojování, aby nenosili u sebe ani nůž. Tím pádem je vlastně odzbrojil a poslal je neozbrojen na jatka, jak se říká. A nejen to. Kronďák přivezl hned po střelbě manželku zavražděného Jandy na místo činu. Přestože nemohl vědět, kde to je. V práci nebyl a mobil, který byl tehdy v zásnosti, neměl. Vy jste říkal, že jste na místě činu nebyl. A že jste byl na chalupě nějak, že jste říkal, že jo. A teď vlastně jo, Jandová vypověděla, že jste jí tam přivez. To bylo večer, jo. No. Z chalupy přijíždíte k večeru, že jo? Jo, jo. Takže jako tam ten člověk, jako pokud chtěl Jandu zlikvidovat, tak si to musel řádně připravit, že jo. Pokud chtěl Jandu nechat zavraždit, tak si to musel řádně připravit. A už od toho pátku, že jo, kdy vlastně mělo dojít k tomu zásahu. To je můj názor zase, že jo. Jak jste věděl, kde se ta vražda stala, když jste byl na chalupě? A ta Jandová vám zavolala a ona vám neřekla, kde se to stalo? To jsem neviděl, tadyhle z toho. A když jste jí tam dovez? Ale já jsem nikoho nevez. Jandou jste tam vez? Ale nevez, to není pravda. Jsme jeli v autě normálně. Teď jste to teďka řekl, že jste Jandovou dovez až k tý pásce, bylo. Že? To teďko. Vypněte to. Byl Kronďák na místě činu hned po střelbě? Na to jsme se ptali obou policistů, kteří na místo vražd přijeli mezi prvními. Viděl jste tady některý lidi z té naší reportáže? 100% tady byl ten kriminalista. Pan Kronďák. Ten tady 100% byl. Jenže Kronďák nebyl jediný policista, který se zjevil na místě činu jako náhodný svědek. Pane Mikeši, si taky pamatujete 100%? No, na 99%, jo. Ale byli na místě činu. Byl tady pan Kreutzer ze zásahovky? Pan Kreutzer, mám dojem, že tady taky byl, protože tady byli kolegové ze zásahovky a já jsem v té době je znal jenom podle vidění a jedině podle jména jsem znal jejich ředitele. Jo. U Jaroslava Kreutzera si je nejméně jistý. U zbývajících dvou nenechává příliš pochyb. Klíčovou otázkou tedy zůstává, co dělali policisté v den vraždy. Jaroslav Kreutzer měl být na chalupě s Antonínem Vlasákem. Zbývají tedy Jan Mikeš a Jaroslav Kronďák. Byl jste na místě a střílel jste vy? Pane Kroupa, na místě jsem nebyl, nestřílel jsem. Nejsem člověk, který by se nechával najímat, řekl bych, k amorálním úkonům. Jan Mikeš, který není příznivcem amorálních činů, byl mezitím odsouzen na 7 let za podvody a zmizel. Klíčovým ale zůstává dál rozhodnutí odložit zátah proti Jandovi. V němž sehrál nejdůležitější roli tehdejší vrchní plzeňský komisař Ladislav Kadeřábek. Mezitím povýšil na zástupce ředitele celé kriminální služby a ještě podivnější rozhodnutí udělal po Kajínkově útěku. Když utek pan Kajínek, tak v pondělí přijel ředitel
kriminální policie, z policejního prezidia, pan Kadeřábek. A tomu jsem vlastně sdělil všechny informace, počínaje, jak je pan Kajínek ozbrojený, co chystá, jak si chce opatřit peníze. Řekl jsem mu, jak ten byt bude zabezpečený, kde se přímo nachází v tom bytě pan Kajínek. Všechny informace potřebné pro zásahovou jednotku. Proč Ladislav Kadeřábek takhle důležitou informaci zatajil? Kajínek mohl být dopaden daleko dřív. Tu informaci jsem dostal 10 dní po útěku. Takže tam bylo 10 dní před tím, kdy pan Vlasák byl několikrát opakovaně vyslýchán pracovníky tam z okresu, kde nikdy nic nevypovídal. Pak si dal podmínku, že chce mluvit jenom se mnou. On to zdůvodňoval nějakým údajným seznamem pana Kajínka, že chce mluvit se mnou. A po 10 dnech dává informace. Ta informace byla tady tím značně znehodnocená. Já mám informaci, že po 14 dnech, po tom, co byl sledován byt paní Černý, což je 4 dny potom, co vy jste dostal informaci, že by tam Kajínek měl být, tak skončili odposlech a ten byt nebyl hlídán. A tam je minimálně nějakých 10 dní, kdy ten byt nikdo nehlídá. Nevím, já... Jak je to možný tohleto? Já nevím, tady ta informace, jestli je správná. A myslím si, že protože tady ten postup byl vyšetřován státním zastupitelstvím na konci meritorně rozhodnut. Není to divné, že takhle mocný policista otevře jedním rozhodnutím cestu k vraždám a druhým o 7 let později umožní volný pohyb na útěku tomu, kdo byl za ně odsouzen? Přitom za to nebyl nikdy ani kázensky postižen. Naopak, povyšovali ho. Jsou tohle ty temné síly, které Kajínkovi získávají body, co by oběti policejního spiknutí? Tak bych to máme po hlavách z krajských právě v těch stínokytech, že jo? Tam by padaly hlavy až do výště ředitele krajské správy, to jako... Tenhle hlas se začal ozývat před několika měsíci v mobilu Lukáše Charváta, který vede Kajínkovi webové stránky. Kontaktoval mě člověk, který se představil vlastně jako někdo, mě volal ze skrytého čísla, a řekl mi, že kdysi v tom 93. roce byl policista, který měl sedět se sluchátkama a zajišťovat odposlechy. Mimo jiný se měl dostat k odposlechu podnikatele Vlasáka, který byl vlastně zapojený nebo byl obžalovaný taky z nájme, z těch nájemných vražd. Začal se mě ptát, proč jsme neužili postupy, proč jsme třeba nepožádali o ty odposlechy z jejich oddělení, že by to ukázalo na to, že Jiří Kajínek je nevinný. Že veškeré ty iniciativy kolem těch vražd by měly nebo mají na svědomí policisti. Krajská zpráva s těma soudama v té Plzni je tak úzce zpětá, že si na ně nechajete představit. A tady v té Plzni, uvědomte si, že vlastně krajský soud, který je vlastně tady v Plzni, taky jde toto kousek do krajské zprávy. Ty lidi chodí spolu na obědy, ty lidi spolu chodí na golf, jo, a ty lidi se znají, ty jsou tak úzce zpětý. A v okamžiku, kdy ten krajský soud, jo, to vstáte ze stolu, jednou, jo, tak by sám se podrazil a podřízl větev, kdyby to znovu odevřel. Takovéhle obecné moudrosti by mohl opakovat každý. Čím dál tím víc, ale bylo zřejmé, že neznámý muž je opravdu policista a pracoval s odposlechy. Ale já jsem byl ten člověk, který prostě měl naučí sluchátka, který vlastně byl přítomný veškerým těm hovorům, který vlastně Vlasák tam měl, který tam měl Krojcer, Krondák, tohle jsme všechny hovory, já jsem de facto slyšel. Samozřejmě jsem zase byl po vraždě, kdyby jsme to vlastně machovali úplně celý. Tak jo, takže ty lidi se mapovali ještě předtím, než se to stalo. Samozřejmě, a vlastně proběhlo v těch nebo vedli nějakým více k tomu, že se to v tu neděli potom má stát. Samozřejmě, a všechno bylo. Dokonce tam byl rozhovor přímo po té, co se to stalo, který jsme vlastně přepisovali a ten byl poměrně dost žhavej. Mezi nějakým tím aktérem a potom někým. Mezi několika aktérem a tam potom těch hovorů proběhlo samozřejmě najednou víc. A bylo evidentní, kdo vraždil. Samozřejmě. Celý to vlastně začalo, aniž by někdo věděl, že nějaký vraždy budou, tak se začalo poslouchávat podnikatel Vlasák a těma odposlechama se vlastně mělo dojít k plánování vraždě, mělo se zaznamenávat jakoby průběh vražd i po vraždě. Ty odposlechy měly existovat údajně.
A padlo tam jméno pachatele? Nepadlo tam jméno pachatele, protože ten policista se hájil paragrafem 102, což je nějaká mlčenlivost, prostě, že nemohl o tom mluvit. Zajímavé bylo to, když jsem se ho zeptal, když vlastně o těch vraždách věděl a nejenom jeden člověk, jako on, tak jestli nemohl jít za nějakým nadřízeným, aby mu řekl prostě, že se tohle to stalo, tak on mě řekl, že to prostě neexistovalo, že to nebylo možné. V těch nahrávkách, které on zapisoval, mělo padnout jména vrahů nebo několika vrahů. Tohle všecko mělo být vlastně zaznamenané. A když jsem se optal, jestli ty odposlechy, jestli si ty lidi volali i po vraždě, tak on mě říkal, že samozřejmě a že to bylo hodně, že to vřelo hodně mezi těma lidima. Jmenoval mi tam dokonce jména policistů, kteří jsou pořád na hodně vysokých místech, takže jsem z toho měl takový divný pocit. No. Protože máme podepsanou tu mlčenlivost, to je právě ten druhý. V souvisí to o výkonem pracovní činnosti, který jsem vlastně měl podepsané, jakým barem nemůžu. To je právě ten druhý, že prostě nemůžu sám se musel odpracovat, to se dá tajít, prostě někam něco říct. To se je v tom okamžiku, bych si podepsal prostě sám sobě kouvidovali. Tím na toho byl hodně blízko, k té opravdové pravdě, ale prostě mu tam chyběla ta poslední kapka, ta poslední prostě, ten poslední kousíček tý hovejčí, tý skládačky, aby prostě ukázal na toho pravdě člověka. Věděli jsme o těchto nahrávkách od letošního března, kdy putovali na inspekci ministra vnitra jako součást trestního oznámení. Nechtěli jsme je ale zveřejnit dřív, než inspekce zjistí, co je neznámý zač a zda jeho informace opravdu k něčemu jsou. Upozornil jsem na ně i Radka Jona, když nastupoval do funkce ministra vnitra. V jakém stádiu je teď takzvaná nová stopa, kterou prošetřuje inspekce ministra? Teď je ve stádiu, že opravdu se to vyšetří a nic se nezamete pod koberec, ale problém je, že vlastně už jde o tak vzdálenou dobu a prostě na policii se ty odposlechy skartují průměrně za 6 let. Takže tahle stopa by byla skvělá do roku 98. A vedla by prostě k páskům. V této chvíli maximálně půjde o svědecké výpovědi, ale já jsem trochu nervózní z toho, že mě by mělo na stole přistát žádost, aby ten svědek byl zbaven mlčenlivosti, to on musí požádat. Já to okamžitě udělám. A to, že mě nikdo nežádá, to mě vede k velké opatrnosti, co se optimismu týče. Co by ještě muselo přijít novýho, teda, když všechny předchozí věci ten soud jako negoval, smazal, že to nestojí za obnovu a přitom svědci všichni změnili výpovědi, byly tam nový svědectví, vypadá to, že opravdu ten čin proběh jinak. Čili co vlastně, co by muselo přijít úplně novýho? Já myslím, že spousta věcí skutečně, co přišly, že zcela jasně dali signál o tom, že Jiří Kajínek je odsouzen špatně, neprávem. Ale to, co by bylo skutečně zásadní, by mohlo být to, kdyby Vojtěch Pokoš řekl konečně pravdu. Jak to bylo? Jak to bylo. Nicméně v současné době, jak jsem uvedla, díky tomu filmu a díky tomu, co se kolem toho děje, zřejmě někteří lidé dostali strach a tím, jak mají strach, tak druzí lidé nejsou tak opatrní, jak byli předtím. Čili rýsuje se pro Jiřího, doufám, nová naděje a myslím si, že se nám do Vánoc podaří podat nový návrh na obnovu řízení. Vyhlašuji i do policie, kdokoliv ví cokoliv k tomuto případu, ať se přihlásí, ať se v něm hne svědomí, já ho zbavím mlčenlivosti a pojďme to došetřit. Čím je Kajínek tak výjimečný, že jeho jméno působí jako zaklínadlo, které zvyšuje náklady periodik, sledovanost televizí a kolem filmu panuje doslova hysterie. Kupodivu tam, kde by měl být nejslavnější, tedy mezi svými spoluvězni, ale jeho kouzlo neplatí. Oni nesnesou, že se zlavne. Když si můžete třeba něco koupit v kantýně a oni nemůžou. Ta závis je neuvěřitelná, ta je neuvěřitelná. A samozřejmě nejhorší, co je, že jste známější trošku než oni. A to je nejstrašnější prohřešek. To je nejstrašnější prohřešek. To vás prostě nenávidějí i takový ty lidi, u kterých byste to nikdy neřekl. Byste řekli, jako ten to nemá zapotřebí. Ale oni vás prostě nenávidějí. A co by vlastně dělal, kdyby ho propustili? To jsou takový samý kdyby zatím, až se to stane. Jsem strávil ve vězení nespravedlivě tak strašně moc let a prožil jsem tolik různých ústrků všelijakých, že v momentě, kdy se dostanu na svobodu, tak pro mě je nejhlavnější to, že jsem na svobodě. A všechno ostatní je nepodstatné.
protože to se všechno ukáže.